Součástí Dnu Kralup byla i premiérová rodinná neděle na Paloučku. Děti se s kralupskými oslavami mohly symbolicky rozloučit 10. června. Organizátoři z Kulturního domu Vltava si pro zájemce připravili pestré odpoledne plné atrakcí, dílniček či uměleckých vystoupení. Celým odpolednem provázeli herci z Chůdadla. Princezna, jste tak krásná, vemte si mě za muže. Ano. Tak to teda nešuhaju, tohle je moje nevěsta. Zadrž stůro pekelná, princezna se stane mojí chotí. Celou dobu nic a teď se o mě dva perou, jaká to příjemná změna. Kromě jeviště je děti mohly potkat i mezi stánky, kde s nimi artisté ochotně pózovali. Akce pro nejmenší nejsou při Dnech Kralup ničím novým. Tradiční součástí programu je každoročně pohádkový Neles. Novinkou ale letos bylo, že se organizátoři rozhodli akci rozšířit. Loni jsme dělali takovou rodinnou neděli pohádkovou na loděnici v Kotvě a ten prostor nám nestačil. Tak jsme si řekli, že se najdeme nějaké jiné místo, protože já tady kousek bydlím a tady to místo miluju a přijde mi úplně nejlepší na světě, tak jsme si řekli, že to uděláme tady. Děti se mimo jiné mohly pouzit na historickém kolotoči, vyzkoušet si bubnování na celou řadu nástrojů, či si uplést něco z pedigů. Mně se tady nejvíc líbilo cílení. A hlavně se mi tam líbil ten komín, protože jsem to dala co nejvíc do toho, jako 22 kostiček, že mě máma musela zvedat. Líbilo se mi tady to malování na obličej. Program také doplnila výsadba stromu pro Palouček. I na té se děti podílely. Jedná se o dub letní, jeho stáří je předpoklad 15 let. Relativně snáší sucho, ovšem pouze relativně. Jeho výška dospělosti zde na této lokalitě může činit 20 až 30 metrů. Je to dřevina velice vodolná a člověku přátelská. Tím, že dává dřevo i dává pohodu na duši. Lze poděkovat městskému úřadu, že je tak hodný a financuje to. Samotným přesazením ale péče o strom nekončí. Po přesazení je potřeba jej alespoň jedenkrát za 14 dnů zalít 50 litry vody a to do termínu, když bude suché září, říjen. To je předpoklad, že nám tato dřevina vydrží. Že se nám dobře uchytí, je příkladný na to dozor a nesáhat na kůly, které jsou v okolí. Ještě bude dáno pletivo proti vokusu. Děti, které výsadba zaujala, mohly pokračovat ke stanovišti Kralupského ekocentra. To si pro ně připravilo seznámení s dalšími stromy z regionu. Ti nejmenší se tak v průběhu odpoledne mohli nejen pobavit, ale také se naučit něco nového.